třeba objeví prostě přede mnou. Se prostě přede mnou spavne, no. Ty čuráku, vole, slabej! Vyhul dik! Mrtko! Kámo, vyjelete? Čusek. No, chceš dát? Nevím. Tak kunda zasraná, vole. Tak ten je dogshit. Tak ten je dogshit. Můžeš mi ho dát, nebo potřebuješ? Počkej, běž. Kámo, můžeš mluvit? Můžeš mi dát to kolečko? Ty píčo, kámo. Ty kokoté, bočka zasraná. Expandni. Kámo. Já nemám mec už na tohle. Na, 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 na. Trpni ho. Full box! Zabij ho! Mám bajt! Kamu můžeš cíknout? On mě zabije. Já mu dám dvakrát za 30, co jde, no? Ty pičo. Žumpy plébany, jo. Kamu kurva, jak to může přežít ten kolo, když máš spasat, vole! Nevím, dám se mu dvakrát za 30. Kamo. Počkej, oni poletí na ně. Jo, letí, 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 letí! 30! 29! 60! No tak to bude dobrý, no. No my musíme fightit, jakoby. Dej mu, dej mu! Ne, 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 ne! No 60 jsem mu dal ty kokoté, vole, mi ho vyžereš, vole. Dobrý, tak... 30, 60, 90, 90, 32 dostal. Já tě ho nechci vyžrat, ať máš reptaž, vole. Počkej, já ho šeknu, já ho šeknu. Šekuj, šekuj. Šekuj, máš ho, máš ho, máš ho. Zajedlo, vole. To křelí přímo, vole. Nice, dobrý. Ja, on jel metky ten můj taky. Já můj, co si plánu? Ty kokota. No tak ten musíme fightit, vole, jdem přímo k ním. Já mám pojď do píči. Můžem kamu? Zemnout nebo ne? Ne, musíme fightit už ty kokota, tak jsme jim vyjeli do držky asi, ne? Asi to přeskočí na druhou ziplajnu, no. No ty píča. OK, plav, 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 plav. Proč? Vylte, plav, tam je další duo. Plav. Plavu, brácho. Co to 30. To byly brikole jak zmrt. A kurva, už mám něco mý. Dostal, kámo, do píče. O, super, tak se nás tam vyrhádám. Dostal dink. Krása bomba, ta, pecka. Ta s tou kapucí, vole. Druhý si dá campfire. Rozjebej to auto možná. Velké, ale pojď do zóny jako. Já jdu do zóny, jo? Nefajtím s tebou. Jo. No tak pičo, oni tě vyběhnou. Bad. Nice. Aha, on neumě. Nemůžu, nevidím ho, nevidím ho, nevidím ho. Oni se má, oni se má, oni se má, oni se má. Ty pičo, jsi lucky. Jo, tady, tady umě. Já vidím. Kámo, to je pičo, vole. Nevím, jak jsem ho netrefil. Dostal 140 nebo 160. No jako uděláme na boxu. Bílej, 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 jo. Oni uděláme na boxu. Kurva. Ježiš. To vážně. A, mě pušuje asi, nebo nevím, co tady vymýšlí do píče to kapu. Jak ho dělaj, vole. Nevím, ale jde další duo, nejsme v zóně. Já pojď do zóny, pojď do zóny. Tady je zbytek lobby už, ale to je u nás. Pojď high, vole. Plave! Krak, krak, krak. 36 white! Jej, kurva, má málo. Pod náma se, vole. Dopad nás. Tak? Mě se zvedají. Tak. Žiješ? Jo. Ježiš, já mu prostě nechám jedno a nemůžu klipnout. Ty piče, já jsem minul pickax. Já jsem minul pickax. Ty piče. Tamhle, co tam mají dlouho postavený, jo, prostě pomičky. Jdu na ně.
Jen to stojí na jedný stavbě, vole. Počkej, počkej. Já vidím. Vem tu loď, loď, loď a čekej na mě, prosím. Tamhle druhý duo. Jeď pro mě, to lodní. Kamo mě píchá v boku, kurva. A kamo ona nejde vzít? Pojď. Hoven. 35 dostal. Au. No way! Tak to bylo god, o můj bože, tak to bylo god, o můj bože, to bylo god. Co, ty jsi přišel přímo do držky, ne? Jo, já jsem se spawnul v boxu. Kamo, to je tak náročný, mě píchá v boku z té hry. Oh. Počkej. Kamo, a co tady jako hrajem, tady hrajem nějakou minihru, vole. Tady hrajem, vole, vodní války. Kamo, Big? Tak jsem prostě kdybyl. Dobrý, co teď? Já bych vzal loď. On je v zóně, kam by se pro ní nechce do zóny. Fráška! Pojď. Počkej, 35. Prej to! No. Děláš, kámo? No, mě odebala raketa. Aha, to není moje. White, skoro teda. Můžu být white, kámo, když dostal... Nevidím ho, nevidím ho. Dobrý, můžu vzít ten spas, Prosím, hro. 85 minus. Nemáme tu loď? Pojď vzít loď ještě. Pojďe. Tak já beru, jo? A ty běž normálně. Kde jsou? Zdraj do kundy. Tak pojď nastup. Já se hrozně bojej. Já to beru celý. Já jsem tam breakl, myslím, ne? Já to beru. Tady. Ježiši. Premu tam, dělej. O, pojď. Kamo, dobrý ta loď, ta voda je ale dobrý cancel. Osmdesát? 90? Knock? Druhý u mě, skáču in. Sto, tak. Tak to byly dobrý bricklo s tou lodí, vole. To je přímo na klip, ne? GG, a